Tak krásné, dobré odpoledne, jako vždy vítejte, dámy a pánové, v Jihlavském muzeu, v Muzeu Vysočiny Jihlava, na dnešní přednášce, která nebude astronomická, ale bude kosmonautická. Přednášku pro vás připravuje Muzeum Vysočiny Jihlava, Jihlavská astronomická společnost a také pobočka Vysočina České astronomické společnosti. Kromě vás, kteří jste přišli sem k nám na Masarykovo náměstí do Jihlavy, do malovaného sálu Muzea Vysočiny Jihlava, tak také vítáme diváky, kteří jsou na našem YouTubeovém kanálu. Tahle ta dnešní přednáška je streamovaná živě. Pojďte dál, nebojte se klidně. <laughs> přednáška je streamovaná živě, tak jenom abyste věděli, že jednak vzniká záznam, ale zároveň i živě vysíláme. To znamená, že i na konci dáme prostor pro dotazy divákům na YouTubeovém kanálu. Tak když tady v hlavě mluvíme o kosmonautice, už se snažíme alespoň dvakrát do roka, někdy, někdy, se to povede i více, tak tady míváme dva takové stabilní přednášejícími. Přednášející je to Dušan Majer a Tomáš Přivil. Oba dva tady jsou v sále, ale ani jeden z nich nebude mluvit i když možná, možná uvidíme v rámci všetečných dotazů na konci. Dnešní hlavní přednášející je totiž Michal Přibyl, který nám bude vyprávět o tom, jak se vypravili na Starbase a za Starship a jaký to je vlastně to, ten výlet zažít na vlastní kůži a jaké to je tam doopravdy. Michale, vítej, díky, že jsi přijel do Jihlavy. Těšíme se na zajímavé povídání. Michal Přibyl. Děkuji. Když jsem tu byl uveden jako syn přednášejícího, tak vám nedám nějakou... Odbornou přednášku, jakou byste čekali, ale víc vám ukážu rodinné fotky z rodinné dovolené. Ze začátku od vás budu potřebovat jen, abyste si zapamatovali osm písmen. Osm, Pardon. osm jednoduchých písmen, dvě se dokonce dvakrát opakují, ale dohromady dávají něco úžasného. Dohromady dávají Starbase. Dnes si probereme, co to vlastně Starbase je, co se na ní nachází a co nás čeká se Starbase do budoucna. Začněme obecnou definicí, je to raketová základna nacházející se na úplné míru Texasu, opravdu až na hranicích s Mexikem, ukážeme si pár set metrů od Mexika u malého městečka Brownsville. U takové větší vesnice, rychle před přednáškou jsme si tady projížděli tu trasu, Teď si to jedeme, dáme trošku zrychleně, výjíždíme z Brownsville, pomalu nám řídnou domečky, vpravo teď mezinárodní letiště, pomalu nám začíná řídnout vegetace, pomalu nám začínají řídnout i domečky, dostáváme se na takovou velice vrch, velice nespeměnou silnici, nakonec se dostáváme do takové už jenom louky, do takové polopouště a dostáváme se ke samotné Starbase tady, Star Factory a zde startovací rampa. Jenom takhle v rychlosti, ale teď si porobereme pořádně tuhle bránu na Mars. Opravdu tohle by mělo být místo, odkud jednoho dne budeme startovat na Měsíc a možná i někam dál, třeba na Mars. Všechno ale začíná v historii. V roce 2015, kdy malá. Perspektivní, ale přesto malá firma SpaceX byla v úplných prvopočátcích. Nikdo nevěřil v soukromé firmy. V té době byla úplně situace, než už, dnes už jsou soukromé firmy úplnými tahouny americké kosmonautiky nebo obecně kosmonautiky, ale v té době byla hlavní prostě NASA. V té době nikdo moc vlastně nevěřil soukromým projektům a všichni čekali, že to tak nějak prostě při prvních startech bude bouchat. Sice měla SpaceX jednu rampu na kosmodromu Vandenberg v, Kalif v Kalifornii, ale nikdo moc nechtěl, aby od tam vlastně startovali. Kdyby to bouchlo, aby nebyla poškozena v podstatě reálná rampa, ale někde jinde. Proto byl vybrán Atol, Atol na, a jeho ostrov Omelek, Uprostřed, pasi uh, uprostřed tichého oceánu. Je to opravdu uprostřed ničeho, což je samozřejmě obrovský problém, když vám dojdou pohonné hmoty nebo když vám Leguán ukradne šroubovák. Všude je to daleko. Proto se SpaceX rozhodla prorazit, což se jí samozřejmě povedlo, jak už dnes víme. A uh, původní plán byl mít rampu 40 na misu Canaverl pro uh, hlavně pro špionážní účely. Rampu 39A taky na misu Canaveral na falcony Heavy a e, pilotované falcony tedy s loděmi Crew Dragon. A třetí rampa měla být e, rampa číslo 4 na Vandenbergu, odkud se mělo létat na polární dráhu. Teď nám v tom výčtu ale chybí nějaká pořádná komerční rampa. Nějaká komerční rampa, odkud by letaly obyčejné družice, skrze které si například telefonujeme, nebo jiná e, zařízení, která nespadají pod e, vojenské technologie. Ale teď je problém, kde si ji postavit. Protože samozřejmě už většina dobrých míst v Americe je zabraná ač různými jinými středisky, například Mission Canaveral, nebo obyčejnými hotely. Opravdu e, v Americe to není nějak zvláštní a proto byl vybrán Texas. Z různých míst, jako bylo Puerto Rico, Virginie nebo různá místa na se byl vybrán Texas. To, že Texas je velice dobré místo pro e, stavbu kosmodromu, svědčí i fakt, že odtud by, e, tohle místo bylo jednou, jedním z posledních kandidátů, odkud mohli létat Saturny 5 s misemi Apollo na měsíc. Opravdu i NASA zvažovala Texas jako vhodné místo pro to, aby se zde psala historie a odsud, aby se létalo na měsíc. Na úplněm jižním okraji Texasu je malé městečko Brownsville, poblíž kterého se rozhodl, rozhodla firma SpaceX tento kosmodrom postavit. Původní plán vypadal asi takhle, e, rychlé zhrnutí, silnice číslo 4, ta, ta nás dnes bude provázat v podstatě celou dobu, protože okolo ní se celá Starbase stáhne, tady e, původní plánovaná startovací rampa, takhle to nakonec nevypadá a tady je, Pláž Bokačíka. To je taky velice důležitá, protože v Texasu existuje zákon, že všechny veřejné pláže musí být veřejně dostupné. A to znemožňuje v podstatě Elonu Maskovi a firmě SpaceX kompletně zavřít silnici číslo 4. My se ale vraťme ke kosmodromu, trošku se ho přibližme, takhle nějak původní podoba. Původně odsud měly startovat pouze. Falcony heavy, ne Starshipy. No, někdo se špatně podíval do plánu, tohle tam stojí teď. Ještě trošku z jiného úhlu si to vezmeme. Zase tady dole plážboka. Číka. Pod ní už je Mexický záliv a tady sil se nám bine silnice číslo 4. Opět nějaké, nějaké špatné nedorozumění a vzniklo z toho tohle. když byl postaven Základní kámen této základny vůbec se nejednalo o Starbase. Byla to jižní texaská startovací rampa firmy SpaceX. Pozor, slovo Starbase vzniklo až v roce 2021. A navíc si můžeme všimnout Falcon 9. Původně opravdu nebylo vůbec v plánu startovat odsud se Starshipy, ale právě z Falcony 9 a Falcony Heavy na komerční mise. Co to ale vlastně je ten Starship? Jinou, jednou se jeden Elon Musk rozhodl, že jeho posláním je dostat lidstvo na Mars a se svou firmou SpaceX se rozhodl vytvořit raketu a, a společně s tím kosmickou loď, která nám to umožní. Můžeme si taky všimnout, tohle je jedna z prvních verzí, jak měla tato raketa vypadat, taky si můžeme všimnout například různých změn. Třeba tady původně měl první stupeň přistávat na nožičkách. Teď se nám trošku systém zesložitil, troš, to si postupně všechno vysvětlíme. Takhle to vypadá dnes, do takového podoby nám krásně star, Starship vyrostl. Dělí se vlastně jednoduše jenom na dvě části, tady dole je první stupeň, to je vlastně nosná raketa, ta má jenom dostat tu kosmickou loď, která je poté nahoře vzhůru, směrem nahoru a tento kolos má 70 metrů. Opravdu je to neuvěřitelný obr, 70 metrů a dole má 33 motorů Raptor. Když to letí, je to něco úchvatného. Bohužel jsem ještě neměl to štěstí to vidět letět, ale i jestli jste někdy viděli start této rakety, tak víte, že je to něco, co stojí určitě za to. Poté je tu pro někoho možná ta zajímavější část, je to ship. Uh, vlastně to nahoře, je to ta část, ve které budou létat kosmonauti, která bude přistávat na měsíci a plnit v podstatě tyhle zajímavější úkoly. Je to už takové menší, má to jenom 50 metrů na výšku, no a dole jenom 6 motorů Raptor. Celá sestava tak dohromady dává asi 120 metrů, je to opravdový obr, a SpaceX se rozhodla, že nekončí a plánuje další generace Starshipu. Tady je původní, nyní se 120 metry, a tady ta třetí se 150 metry, která by nás jednoho dne mohla třeba na ten Mars dostat. No ale pojďme se zase trošku vrátit, trošku odbočit od Starshipu, protože v roce 2016 jsem byl já osobně na Starbase popr poprvé zavlečen. V té době to byla opravdu zelená louka. Nejblíž, co bylo jediné, asi zajímavé, bylo šrotiště velkých železních námořních konstrukcí, různých ropných plošin, nebo zrovna když jsme tam byli my, tak se tam rozdělávaly dvě letadlové lodě. Uprostřed té zelené louky byl obrovský barel, uh, Vítá vás vesnice, Bokačika, Opravdu nic tam nebylo. Byla to opravdu zelená louka, jenom abychom si porovnali. Tady v snímek z roku 2016 a teď stejné místo, podobné auto ze stejné půjčovny a podobná posádka, jenom ty kulisy se nám trošku změnily. Tady zpátky do roku 2016 nespevněný povrch končí. Opravdu vedle této značky bylo pár travers. Opravdu pár travers a nějaké malé bagříky. Vypadalo to, jako by se někdo jen stavěl zahradní verandu nebo menší baráček a v podstatě jediné, co tam bylo zajímavého, bylo takhle krásně vyvloječkované pole. Místní terén je takový vachrlatý, nepříliš pevný a proto bylo potřeba ho trošku vystužit. Každá ta vlečka znázornuje místo, v, níž byl, v, němž byl proveden vpich do země do hloubky asi 50 metrů a byl do něj vstříknut beton právě pro zpevnění tohoto povrchu. Pokud se tu stálými návštěvníky to, tohoto místa, a pamatujete si přednášku před sedmi lety, kterou jsem na tomto místě měl? Tak si jistě vzpomínáte, jak ten příběh dopadl. Protože jedno z, jednu z těch vlaječek a jedno z míst, na kterém tato vlaječka stála, jsme se rozhodli zabrat pro sebe a hlavně pro Českou republiku. Opět použijeme ten náš stroj času posuneme se rok 2016 opět stejné místo, místo, stejná denní doba, stejná posádka, zase se nám jen trošku změnilo pozadí. Když jsme odjížděli, stejný barel, který nás předtím vítal, hlásal, děkujeme za návštěvu, přijďte zas. No, kdo by tam chodil, vždy tam vůbec nic nebylo. Ale přišel rok 2022. Rok 2022 byl e, úžasný v několika věcech. My jsme Původně a hlavně jeli na uh, start mise Artemis na raketu SLS Starce neuvěřitelným způsobem povedl, bylo, bylo obrovské riziko odložení, ale stálo to za to, opravdu chvíli po půlnoci, asi hodinu po půlnoci odstartovala raketa do krásné černé oblohy. Na obloze akorát svítil měsíc, ke kterému raketa letěla. Jak vizuálně, tak nakonec i kosmická loď Orion, kterou tato raketa nesla. No, ale nám po startu bylo pár volných dní. No a tak jsme si řekli, že uposlechneme onen barel a vrátíme se do Texasu na Starbase. Nebylo to nic jednoduchého, 34 hodin čisté jízdy. Opravdu 34 hodin bez spánku, bez jídla, bez pauz na čurání. No takových těch blbostí, kterými jsem zatěžoval svého řidiče a na které jsem si pořád stěžoval. A bohužel už od Houstonu se nám zhoršovalo počasí neuvěřitelným způsobem začalo pršet, tak jsme si říkali, ať aspoň dojedeme. Pořád se zhoršovalo počasí, pořád jsme byli čím dál zoufalejší, až jsme dojeli do bodu, kdy byla silnice kompletně zaplavena. Místní auta si sice troufala, ale my s tím naším malým smartíkem z té floridské autopůjčovny v Texasu jsme si opravdu nechtěli troufnout do míst, kde jsme to příliš neznali, prý je v nějaké nařízení, že řidič během bouře musí zůstat v autě, tak jsem byl vyhnán aspoň zdokumentovat, co jsme okolo sebe viděli, jestli jsme něco viděli a tak jsem vlastně poznal Starbys poprvé na vlastní mokrou kůži. Dokumentoval jsem opravdu všechno, co se dalo a připomnělo mi to tu známou scénu z Marečku Podejte mi pero, jak tam ti dva staříci přijdou, u nás to bylo ještě navíc 34 hodin jízdy, přijdou, tak dvojku, dvojku, tak s pánem Bohem a zase 34 hodin jízdy na Floridu. Jestli to tady byla dvojka, tak u nás to bylo čisté fiasko, čistá pětka. Opravdu tady s, uh, značka silnice může být zaplavená. A jen proto, abyste si udělali představu, jak blízko jsme byli, tak tady ta uh, značka, to je ona. Tady. Tady přímo uh, asi několik pár desítek, možná stovek metrů od těch hangárů jsme byli a neviděli jsme je. Opravdu neviděli jsme vůbec nic a tak nás akorát čekala po tomto fiasku zpátky cesta na Floridu. Dalších 34 úmorných hodin v autě. Jestli ale rok 2023 něco vrátil jakože vrátil, tak vrátil se všemi úroky, se vším, co jen šlo uh, a se vším, co šlo vrátit. Sice původní cíl mi se opět byla Florida, uh, původně jsme uh, jeli na start uh, Falconu Heavy z Floridy, uh, na uh, Falcon Heavy tehdy vynášel sondu Psyche, my jsme se dostali až takhle neuvěřitelně blízko a všímejte si malých detailů. Tady rampa 39A, ze které uh, startují Falcony Heavy a tady nově se budující rampa pro Starshipy na Floridě. Ale uh, Fal start Falcon Heavy uh, se úžasně povedl, opravdu bylo to něco úžasného. Ještě ty dva pomocné motory se vracely k nám na pevninu, bylo slyšet ten sonický třesk. No, něco úžasného, opravdu, by to byl denní start, stálo to za to. No, a tentokrát jsme si řekli, že cesta 34 hodin v autě je nějak moc. A tak jsme zkoušeli různé možnosti, a když jsme v navigaci vyměnili počáteční bod, tak jsme zjistili, že z Texasu na Floridu je to pouze 33 hodin 42 minut. Tedy o 26 minut méně, než když se jede z východu na západ. No, asi ta rotace země. Ale když jsme přijížděli k samotné Starbase, už tam byly uh, cedule, uh, bylo to něco úžasného, už uh, jsme věděli, že počasí nám tentokrát vyjde na výbornou a můžeme si také všimnout hraniční kontroly, než by silnice 4, která odsuť až v podstatě na pláž Bokačika vede a okolo které se celá Starbase stáhne. Ne, že by tato silnice nějak procházela Mexikem nebo zajížděla za hranice, ale někdy se dostává až nebezpečně blízko k hraniční řece Rio Grande a kdyby se někomu zachtělo utíkat na jednu či druhou stranu, hold je tu pro jistotu hraniční kontrola. Jenom abychom si udělali představu, jak vlastně celá oblast vypadá, tady městečko Brownsville, zde se nachází e, Starbase, tady letovisko South Padre Island, takové místní Miami Beach, je to opravdu takový luxusní rezort a tady dole hraniční řeka Rio Grande. Tady se nám klikatí, všichni pod ní už jsou v Mexiku, všechno nad ní jsou ještě spojené státy. Trošku, se mapu, e, trošku si zvýrazníme naši důležitou silnici číslo 4, to je ona, ta se nám klikatí, z ní opravdu jdu. v podstatě není kam odbočit nebo jak odbočit. A když si trošku přiblížíme to, co je u můře, kde se vlastně celá Starbase nachází, červená je jeden kilometr, abychom si udělali přibližnou představu, jak je to velké, tady dole ještě jednou raniční řeka Rio Grande a celá silnice číslo 4. Hodíme si to do leteckého snímku, teď je to všechno krásně vidět a postupně si to projdeme, odsud se vlastně přijíždí z Brownsville a první věc, kterou člověk z celé Starbase uvidí, je tady to je Massejov stand, což je v podstatě obyčejný stav, obyčejné testovací místo, kde starshipy i boostry jsou pod různými zkouškami, například se tam provádí tlakové zkoušky, kdyby to bouchlo, tak aby to nebylo přímo na startovací rampě nebo u nějakých důležitých věcí. Tohle byl e, náš první starship, který jsme viděli, starship číslo 29, bylo to zase něco krásného, první starship v životě, co jsem viděl, Takhle vypadá e, celý v stand e, vlastně z dronu. Tady nahoře je řeka Rio Grande. Opravdu celý komplex SpaceX se nachází v podstatě na úplných hranicích. Tady ne pár desítek, pár stovek metrů, ale opravdu na úplných hranicích s Mexikem. Proto hraniční kontroly. Mimochodem, tohle místo stojí na bývalé střelnici. Proto se jmenuje Masejov e, stav právě kvůli Masejovi, který tu dříve mýval svou střelnici. Když ale nezůstaneme jen u tohoto testovacího místa, pojedeme po silnici číslo 4 dál, dojedeme k takovému malému nenápadnému baráčku. K takovému baráčku je to škola Ad Astra, přiznám se, když jsme byli na Starbase poprave vůbec jsme si ji nevšimli. Je to vlastně obyčejná škola a školka pro děti zaměstnanců SpaceX a zvláštní na ní je to, že na jejím pozemku stojí tenhle nenápadný baráček. Tady škola a školka, a tady ten nenápadný baráček. Tam si SpaceX udělalo své řídící středisko, a právě z pozemku téhle školy odpaluje Elon Musk všechny své starshipy. Až uvidíte nějaký takovýhle uh, záběr, tak nějaký takovýhle legendární záběr, vzpomeňte si, že to je právě na pozemku téhle školy. No, ale pomalu se posuneme i od školy a od řídícího střediska a dojíždíme ke Starbase. Vlastně k, té, k těm dvěma hlavním částem, tady je to Star Factory, místo, kde se v podstatě všechny starshipy vyrábí, kde se skladují předtím, než, než jdou přímo na start. Turisté jsou tu vlastně relativně vídání, vítání. Když e, tady e, jsme přijeli, byla tam cedule, vítejte na Starbase, přímo určená pro turisty, jenom si tak rychle projdeme, nechoďte mimo veřejné cesty, to můžeme jen potvrdit. Opravdu, když člověk se nepoku, nepokusí dostat za nějakou bránu, za nějakou ceduli, soukromý pozemek SpaceX e, je v podstatě e, úplně v pořádku, může si fotit, co chce, může chodit, kam chce, ale jen do té doby, než nejde na pozemek SpaceX. Dále žádní droni ani drojdi nejsou na základně povoleni. Záchody tu nemáme, už se vám asi chce domů. A není tu žádný obchůdek ani restaurace. Ale jestli máte hlad, nabíráme zaměstnance. Protože jedna restaurace tu opravdu je, ale není pro veřejnost. Jmenuje se uskákavého poníka, je pouze a jenom pro zaměstnance, a její takovou zvláštnost, její specialitou je její střížka letní zahrádky. Je to jeden z vyřazených starshipů, byl opravdu rozřezán a jedna jeho část se prostě použila jako střížka letní zahrádky právě v této restauraci pro zaměstnance. Tady Star Factory e, vlastně Tady dole silnice číslo 4, odsud jsme přijeli od Masova stavu. E, tady je Sanchez site, Sanchezovo místo, Tady se skládají velké, e, různé velké věci, například kusy ramp se tu sestavují, aby poté byly kompletně sestaveny e, u startovací rampy, protože se staví i druhá startovací rampa, anebo jiné různé baráčky, které by e, potřebovaly se nějak postavit, staví se právě na tomto místě. Když se posuneme, tak tady je ta slavná zahrada raket. Tam stojí starshipy buď, když už jsou vysloužilé těsně předtím, než je sešrotují, nebo když čekají na svůj další osud, nebo když čekají na start, když zrovna nestojí tady v těch hájbejích. Tady je e, obrovské parkoviště, dnes už se tam e, staví pětipatrové parkoviště právě pro zaměstnance společnosti SpaceX. Tady mimochodem Bartiki, kde e, se schází zaměstnanci po práci a kde bylo dohodnuto už spousta věcí, které nás jednou mohou dostat na Mars. A tady jsou tři obrovské high mega megabeje, tři obrovské hangáry, ve kterých se skladují starshipy a boostery těsně předtím, než jdou na start. Ještě jednou si to tady rychle projedeme. Tady se staví pětipatrové parkoviště, zahrada raket, tři obrovské hangáry. Ty tři obrovské hangáry, teď už jsou všechny tři postavené. Tady je e, High bay číslo jedna, v té se skladují Starshipy, proto je tak malá, ta nejmenší. Tady je e, High bay číslo dvě, v té se skladují Boostry. A tady highbay číslo tři, nedávno dokončená, ve které se zatím skladuje obojí. Uvidíme, jaký bude mít budoucí osud. No a tady pomalu se stavící velká továrna, k té si ještě něco řekneme, ta bude později důležitá. Vraťme se ale do zahrady raket. Když jsme tam byli v roce 2022 my, bylo to něco úžasného, Zastihli jsme tam zrovna dva Starshipy a jeden booster, Starshipy 20 a 28 a booster číslo 4. Starship 28 už dárně odstartoval, ale Starship 20 a jeho booster číslo 4 zřejmě nikdy nepoletí. Teď je otázka, proč se tam SpaceX nechává. No, spíš než e, z nějakého důvodu, že by je chtěl ještě nějak testovat, je to z památných důvodů. Protože právě tahle sestava byla v srpnu roku 2021 poprvé společně na rampě. Jako první e, ten sjednocený integrovaný systém byly poprvé postaveny na rampu vlastně. Ne, že by startovali, ale byly tam aspoň dány. No, v zahradě raket není toho moc k vidění, kromě Starshipů, ale těch je tam. Opravdu hodně. Jsou tam vidět sebe menší detaily. Opravdu můžete si teď spočítat, kolik těch kachliček e, ten starship má. Opravdu každý záhyb, všechno, co na tom starshipu je, se člověk může prohlédnout e, do sebe menšího detailu. Když člověk nejde za plot, tak je prý v pořádku, takže se člověk dostane až takhle blízko v podstatě na dosah ruky k těm starshipům, opravdu až sem se vlastně může dokáže se vyfotit vlastně i ty motory Raptor tady právě jednoho ze šipů. No, je to něco úžasného. Opravdu dostat se takhle blízko k technice, která má letět do vesmíru, je něco neuvěřitelného. Na Starbase je na taková zvláštnost, protože na každém rohu nebo na každém místě se náhodně válí kusy Starshipu. Opravdu, člověk by se měl rovnou chuť zeptat, jestli to chcou vyhodit, protože to by byla opravdová škoda, ale náhodné kusy Starshipu se tu válí na různých místech. Třeba tady by si člověk řekl, že je to obyčejná na nějaká vodovodní trubka, ale ne, tohle je uh, jedna z trubek, která bude vodit metan skrze kyslíkovou nádrž až k těm 33 motorům Raptor v jednou z budoucích boostů. No, člověk si občas nepřipadá jako na nějaké raketové základně, ze které by se jednou mělo letat na Mars, ale Chybí tomu opravdu je nákupný vozík. Dále na parkovišti se opravdu válí špičky nebo různé kusy Starshipů. Když jsme se o několik hodin později vidíte změna světla, plánovali jsme opravdu jen návštěvu na jednu až dvě hodiny, protáhlo se to na jeden až dva dny. Když jsme se o několik hodin později dokázali o kousek pohnout tak jsme dokázali náhlednout i do těch highbayí, do těch obrovských hangárů, kde se skladují různé části e, Starshipu. E, a my jsme měli obrovské štěstí a v té highbayí, e, v té highbay high číslo 2, v té větší, zrovna v době, kdy jsme tam byli, byly boostry 10, 11, 12 a 13. Té menší, e, v té menší, v té highbay číslo 1, byly zatím uloženy shipy 30, 31 a 32. Zase, když se člověk nedíval jenom na ty obrovské budovy, na ty budovy, které samozřejmě lákaly, ale podíval se i někam jinam trošku níže, mohl vidět Starship 22, nebo aspoň tu jeho špičku. Vidíte, že zbytek už byl sešrotován, Starship 22 už asi nikdy nepoletí, ale je tam na různé testy protože on, e, nebo aspoň tého špička, slouží jako model lunárního modulu vlastně na různé vybavení interiéru, jakou židli kam položit, jakou postel kam dát a podobně. No, posuníme se, už jsme zase prošli v podstatě celou tu Star Factory kousek po kousku a posuníme se na to v podstatě pro člověka nejzajímavější. Až k samotnému Mexickému zálivu na startovací rampu. Tady ještě jednou si to projdeme, tady jsme teď byli, Star Factory, tady se ty rakety vyrábí a tady se nám vyne silnice číslo 4 až k Mexickému zálivu a ke startovací rampě. Startovací rampa je opravdu něco, co člověk v podstatě nemá šanci přehlednout, je to opravdu a dominanta místní krajiny, když se člověk blíží, vidí na první pohled, mimochodem všimněte si, doufám, že to bude vidět, tady je takový mezistupeň, takový trošku nájezd nahoru, takový trošku schodek, aby rampa byla trošku vyvýšená oproti okolnímu terénu. Protože, jak už jste asi pochopili, záplavy a voda jsou tu opravdovým problémem. My jsme měli obrovské štěstí a zrovna, když jsme na Starbase byli, tu byli e, na rampě přímo, e, byla tu přímo jedna sestava, booster 10 a ship číslo 25, a zase, když se člověk nedíval jen na tu největší dominantu, která samozřejmě královala o koronní krajině a opět trošku sklopil zraky více k zemi, mohl si všimnout takového malého obsálka. Mohl by si myslet, že je to obyčejná vodní nádrž. Ona je to sice vodní nádrž, ale ne leda, jak, ne leda jaká. Je to staroho je to vlastně předek dnešních starshipů, který jim prokopával cestu. Ze začínal tím, že skákal do jednoho metru, poté do pěti metrů, nakonec se dostal až na 100-150 metrů, ale jenom takovými malými skoky v podstatě vydlážil tu cestu dnešním starshipům. A dnes už tak vlastně smutně, ale hrdě může koukat na ty své všechny potomky, jak startují ze startovací rampy. Mimochodem takový detail, vrátíme se do roku 2016, protože touhle nožičkou stojí Starship právě na té české půdě, kterou jsme zabrali pro Českou republiku. Ta atmosféra na Starbys je opravdu úžasná, jsme průzkumníci, no ale i průzkumníci občas potřebují nikdy na záchod. Byť našemu veliteli se ze začátku moc nechtělo, nakonec uznal, že na tak krásném a úžasném místě se prostě jít musí a šel. I z druhé strany se dá k je dostat neuvěřitelně blízko. Tady se v podstatě dá jít až po ty kolíky, zase, když už jde člověk země, začínají být trošku problémy, ale tady se může pohybovat v podstatě kdekoliv. No, to, že můžeme jít až po ty kolíky, nám řekl Calvin. Náš kamarád Calvin. Teď je otázka, kdo je Calvin. Calvin je takový velice zvláštní pán, takový lehce řečeno nadšenec do kosmonautiky. Calvin celou dobu, vždycky, když jsme na Starbase přijeli byl u svého takového speciálně upraveného pick ve kterém žil, jedl, spal, no dělal tam prostě všechno. Měl tam roztažený speciální slunečník na texaské slunce, měl tam danou židličku, seděl na ní a koukal na tu raketu. Pořád, kdykoliv jsme tam přijeli, tak on seděl a koukal se na tu raketu. No, dali jsme se s ním do řeči, když už tam byl, Chvíli jsme se bavili, povídali jsme mu o našich bývalých výpravách z roku 2016, kdy tam ještě byla úplně zelená louka, L rok, 2022, no, rok 2022, kdy nám pršelo a kdy se to moc nepovedlo. No a po chvíli z něho vypadlo, že tím, jak tam sedí hodně dlouho a hodně často, se k němu dostávají různé zajímavé předměty, protože chodí na pláž, a moře občas vyplaví nějaký kus Starshipu. Tak jsme se ptali, jestli se můžeme právě e, s tímhle kusem vyfotit. Tady na rampě stojí e, jeden ze startů, který, e, druhý integrovaný start Starshipu. Tady v ruce držím první integrovaný start star, e, Starshipu. Tohle je asi jedna z posledních fotek, kdy jsou tyhle dvě, e, tyto dva, e, tyhle dvě rakety v podstatě pohromadě. No, poté jsme přemýšleli, protože už jsme měli tak nějak suvenýry pro všechny, pro babičky, pro dědečky, pro všechny kamarády, kolegy. Jediný, komu jsme ještě nic nevezli, byla maminka. A tak jsme si na hotelovém pokoji večer řekli, že na starbej se ještě určitě vrátíme, že jsme ještě nestihli určitě projít všechno a zkusíme mamince přivést jeden takovýhle kus historie. No, když jsme ráno za Kalvinem přijeli, Uh, dali jsme se s ním do řeči a zeptali jsme se, jestli opravdu nemá nějaký aspoň menší kousek uh, tohle Starshipu. Začal jako velice zkušený díler vytahovat různé kusy, různé velikosti, různé ceny, různé tvary, opravdu. A nakonec se nám podařilo ukořistit takovýhle jeden suvenír pro maminku. Jednu takovou část historie. Opravdu jedna z těch destiček, která letěla na tom prvním integrovaném startu. No, s Calvinem jsme se na chvíli rozloučili, ne na dlouho, ten tam bude ještě hodně dlouho, a zase jsme se chvíli věnovali raketě. Opravdu byly vidět sebe menší detaily. Tady například ten prstenec, který dovoluje hot staging to je uh, nová speciální metoda uh, SpaceX která dovoluje, že jak jsou ty dva stupně na sobě postavené, tak ještě v době, kdy pracuje ten spodní stupeň, ten první booster, ten první stupeň booster, tak už se můžou zapalovat motory právě šipu a může se tak zvýšit rychlost, kterou potřebuje dosáhnout. Opravdu jsou na rampě vidět sebe menší detaily. Tady nahoře jsou vidět ty kamery, ze kterých vznikají tyhle legendární záběry při startech. Opravdu každá hadice, každá trubka, co do toho Starshipu vede, je velice detailně vidět. Když se ale člověk zase jen nezaměřuje na tu hlavní dominantu, která samozřejmě láká k tomu, aby si jí člověk věnoval veškerou pozornost, a podívá se zase trošku k zemi, může mnou v té době mohl vidět Starship uh, 26. Star uh, ten Starship 26 je velice zvláštní v tom, že nemá tu černou stranu, tu obvyklou černou stranu. A teď je otázka, proč? A odpověď je relativně jednoduchá. SpaceX právě na tomto stupni plánuje zkoušet přečerpávání paliva na oběžné dráze. Proto nepotřebuje tepelnou ochranu, protože nevadí, když už zhoří v atmosféře. Tak právě tady se chystal na, dělal různé přípravy. Pojďme si tedy zhrnout, co jsme všechno vlastně viděli. Tady stav boostrů v době, kdy jsme tam byli, jenom my si to rychle projdeme. Devítka byla e, na rampě, e, později odstartovala. Desítku jsme viděli v HB společně s třináctkou. A teď starshipy. Tě, s těmi to bylo složitější, těch tam bylo mnohem, mnohem víc. Takže 25 byla na rampě, 26 testy na přečerpávání paliva vedle startovací rampy, 28. stála v záhradě raket, 29. byla zrovna v té době na tom Masejově standu, to, byla na, to byl ten náš první šip, který jsme viděli a 30 a 31. 30 jsme zaručeně viděli v High Bay 1. A poté jsme také identifikovali tu špičku, která se tam náhodně valela jako uh, ship 34. Někdy v budoucnu by asi mohl letět. Na uh, Starbase a hlavně na startovací rampě je velice dobře poznat, že je to rampa aktivní. Tady si můžete všimnout, kryty nádrží jsou opravdu prostřílené, opravdu mají v sobě uh, občas i nějakou tu dírku. Ploty není třeba asi nic dodávat, ale SpaceX se drží pravidla, že dokud to funguje, tak se na nějakou estetiku asi hledět nemusí. No, docela dlouho jsme na Starbase skácely. Docela dlouho jsme tam byli, už se pomalu smrákalo, sluníčko zacházelo a my už jsme jenom čekali na tu uklízečku. A čekali jsme, až přijde, že už potřebuje začít uklízet, ať vypadneme, že už potřebuje zamknout. Ale nic takového se nestalo. Opravdu, čím později bylo, tím se to stávalo ještě krásnější a nakonec jsme se dostali až do momentu, kdy přijeli dva pick-upy, z nich vyskákali tři, amici, a, tři americké rodinky a na té pláži Bokačika si udělali tábora. Normálně přišli a tady kousek, kousek od té kosmické techniky si udělali normální táborak a začali si opíkat buřci. Zkuste si tady na náměstí ve Výhlavě rozdělat oheň a to nemáte pár desítek metrů od kosmické techniky za neuvěřitelné, ne, za neuvěřitelné peníze. Opravdu, byla to neskutečná idylka. To nám zase e, trošku pobyt na Starbase prodloužilo. Opravdu jsme tam zůstali až do e, černé noci, kdy to bylo úžasně nasvícené. Opravdu stálo to za to. A ta e, raketa, kterou jsme tam by viděli kompletní na rampě, později velice úspěšně odstartovala. Bylo to opravdu něco úžasného. Tady všech 33 Raptorů můžete vidět, je to něco úchvatného. Také e, během Letu této rakety proběhl ten hot staging. To je právě to, že ten, ten druhý stupeň, ten ship, začíná činnost svého motoru už za doby, kdy fungují ještě tři raptory na tom boostru. No, jestli nás americké filmy něco naučili, tak to, že všechno dobré má své pokračování. Tak tomu bylo i u návštěvy Starbase. Návštěva v roce 2023 se nám neuvěřitelně povedla, no a tak logicky musel přijít druhý díl to pokračování. Rok 2024. My, když jsme přijeli uh, na Starbase a byli jsme tam ubytovaní v nedalekém Rocky Tranchi, v místním kosmickém ubytování, tak jsme se bavili s místními nadšenci, kteří opravdu znají Starbase, znají každý její kout, a oni nám říkali, vy jste tu byli před půl rokem, no tak to už tu základnu asi vůbec nebudete poznávat. A opravdu, když tam člověk přijede, nejenže malé detaily se mění, ale opravdu základna se pomalu, ale jistě mění k nepoznání. Vraťme se ale k tomu kosmickému ubytování Rocky To je takové velice zvláštní místo, našli jsme na internetu v podstatě nejbližší ubytování ke Starbase, uh, jestli si ještě pamatujete trošku tu mapu, tak uh, druhé nejbližší je v podstatě až v Brownsville a sem a tohle je v podstatě útočiště všech nadšenců do kosmonautiky. Když tam člověk přijede, různé kosmické uh, objekty, například Mars nebo kosmodrom Baikonur nebo různá místa jako Miss Canaveral a podobně. No... Když se na tomto místě používá slovo nadšenci do kosmonautiky, je to opravdu hodně slabé slovo. Ono by se to spoč, spíš dalo označit jako sekta. Spíš, pardon, by se dalo říct, synové Elonovi. Opravdu, když člověk vejde do toho chrámu, je tam obrovská obývací místnost. Je to něco neuvěřitelného. Opravdu ta atmosféra tady obrazovka, kde běží 24 hodin denně 7 dní v týdnu záběry ze Starbase a nejenom nějaké jedno místo nebo jeden úhel, ale opravdu různá místa, různé úhly, kamery, různě i zvuky se tam snímají, kdyby se například rozjel nějaký posunník nebo něco se začalo dít, hned o tom musí být všichni informováni. Tady na stole nějaká povinná literatura v podobě, našeho, v podobě biografie našeho velkého vůdce Elona nebo kroniky SpaceX. Když se posuneme na stěnách, si můžete všímat obrazů s různou kosmickou a vesmírnou tématikou. Na stole stojí obrovský Starship, váza ve tvaru Starshipu. V kuchyni člověk se nemůže pohnout bez toho, aniž by nenašel něco Starship nebo SpaceX opravdu vezme otvírák na pivo, je na něm Starship, vezme si příbory, je na něm SpaceX merch, vezme si talíře, je na něm nakreslen malý Starship. No a aby tam neměl jen takové lehké napodobeniny Starshipu, tak na zdi tam prostě vysí velké kusy Starshipu, co různě dopadalo na tu jejich zahradu, na ten jejich ranč, tak prostě sbírají na tuhle zeď, tady z různých těch Skoků, například jak skákal ten Starhopper, ne všechny takovéhle testy se povedly na výbornou a některé hold explodovaly. Tak tady jsou různé trubky, rů, různé části těch raket, co prostě kdo našel, tak dal právě na tuhle zeď. Když se chce člověk odreagovat, zahrát s nějakou svou oblíbenou videohru. Ne, jsou tam zase jen Elonovy oblíbené hry, například Blaster když jde ven na terasu. Mimochodem, tady řeka Rio Grande, za ní už je Mexiko. Opravdu, i ten Rocket Ranch stojí až na samotných hranicích. Člověk si chce zajít na terasu, na chvíli vydechnout, nebo se dokonce projet na té loďce, doufá, že nic SpaceX tam nebude, a ono nic. Jenom tady, uh, v podstatě ten znak, to je ten znak, který je většinou na těch pontonech, na kterých teď přistávají Falcony 9. No, pisoáry... Tam člověk přijde, je v pravo starship, v levo starship, no uklízet bych tam asi nechtěl. A večer, večer, to je úžasná idylka. Vytáhne se tam kytara, opravdu rozdělá se tam pravé americké pivo a hraje se. A když se hraje dostatečně dlouho nějaká krásná americká odrhovačka, tak se začínají objevovat různí zajímaví lidé. Jako zombíci z hrobu vylézají různá individua. Za námi přišel například Mitch. Mitch nejdřív vypadal jako texaský kovboj, říkal, že nás určitě někde rád pozve na rodeo, že místní rodeo je prý vyhlášené, no a později z něj vypadlo, že je vlastně dělník na Starbase a pomáhá Starbase stavět, že je tam bagrista, nebo později přišel pan Ellen, pan Ellen taky nejdřív chodil kolem horké kaše, no a nakonec řekl, že je jeřábníkem na Starbase, že přenáší ty starshipy z místa na místo. A takovéhle a takovýhle různí lidé právě na Rocket Ranchi jsou. No a samotná Starbase. Ještě jsme navštívili samotnou Starbase, tak trošku uh, změny tam byly znát, například tenhle nápis, ten byl sice hezký, ale ještě uh, před, při naší minulé návštěvě tam nebyl. Nebo tady ty nové nádrže. Uh, Tyhle nové nádrže nejsou v podstatě ničím zajímavé až do doby, než vám řeknu, že tady ta s tím kšiltem, ta s tím krytem se vyráběla tady v České republice. Ještě relativně nedávno se takhle, tahle 50-metrová nádrž projížděla děčínskými ulicemi. Vyráběla se při, e, právě v Děčíně. Na Starbase jsme se ale všimli i spousty nových kamer. Chtěl jsem pozdravit maminku, ale ta asi nenašla ten správný přenos. No, ale kamarádi z Rocket Ranch mě určitě rádi viděli. Když na rampě nebyla, nebyla raketa, sice to bylo takové hodně smutné, ale aspoň jsme pořádně viděli tu mechazilu. Mechazila to je právě, to jsou právě ta chapadla, která budou chytat boostry, protože boostry e, nebudou přistávat jak už jsme u toho u Uh, SpaceX zvyklí na nějaké nožičky nebo uh, na nějaké motory, ale budou sp uh, právě ty boostery budou přistávat velice zvláštním způsobem. Ten booster bude pomalu přistávat přímo na startovací rampu, přímo na místo, odkud předtím vystartoval, a ta obrovská ramena, ty obrovské ruce, ta obrovská chapadla postupně zachytí ten booster už za letu a bezpečně ho dopraví na zem. Je to v podstatě takový výtah. Nový byl také, nový na Starbase byl také veřejný telefon. Já do nevím, jestli je to tím, že telefon nefungoval, nebo tím, že tady v Česku byly tři hodiny ráno, ale žádný z mých kamarádů mi nebyl telefon uh, schopen vzít. Tak už jsme měli tak nějak Starbase projitou, prolezenou, projetou, v podstatě každý kout už jsme znali. No jo, ale jenom tady na zemi. Tak jsme si řekli, že se podíváme i z té ptačí z perspektivy, že by to zase mohlo nabídnout úplně nový pohled na tuto základnu. Bohužel si velitel zrovna v den vážení, protože samozřejmě helikoptéra má nějaký ten váhový limit, náš velitel si bohužel zrovna v den vážení vzal moc těžké tričko a letět nemohl. No, tak mě velice hezky poprosil, jestli bych se tohoto čestného úkolu nemohl ujmout já, já jsem to samozřejmě přijal a jako správný dobrodruh jsem usedl, zaknipl a už to bylo jenom takové pac a pusu a letělo se. Letělo se vlastně ze severu, jestli si opět vybavujete tu mapu, tak tady to letovisko South Padre Island, to texaské Miami Beach a tady ta malá tečka, třpítící se v dáli, to je právě Starbase respektive startovací rampa. My jsme nalétali tak jako zprava tady e, znovu e, tohle je silnice číslo 4. Tohle prosím všimněte si, tohle jsou všechno moje záběry. Já nemám jako nějaký, nějaký šarlatán z Jihlavy tady důvod si stahovat fotky z internetu. Opravdu tohle jsou moje, co jsem hrdině nafotil nad Starbase sám tady silnice číslo 4 tady ta část, kde se Starshipy montují, ta Star Factory a tady je startovací rampa. Opravdu bylo to něco nového, něco úžasného zase, jsem viděl tu Starbase vlastně z nové strany, předtím jsem celou dobu běhal tady po té silnici číslo 4, sice z různých úhlů, ale stále jenom na jedné silnici a bylo vidět opravdu všechno. Když si trošku přiblížíme, trošku víc přiblížíme i ta zahrada raket. Měli jsme tam nějaké nové přírůstky dokonce, i ta startovací rampa, opravdu, v podstatě všechno na ní bylo vidět. Ta brána na Mars, opravdu skoro jako na dlaní. No, tak jsme se vrátili, úspěšně jsme všechno pře přežili. A když jsme opět chtěli jet na samotnou Starbase, tak jsme si říkali, že tomuhle výletu oproti tomu minulému něco chybí. Opravdu bylo to takové smutné, můžeme si klidně zahrát takovou hru. Tady snímek ze září 2023. No, zkuste najít 10 rozdílů. No, chyběla nám ta, tam ta raketa na rampě. Opravdu, bylo to takové velice smutné. A tak, když náš velitel přišel na snídani ve čtvrtek, v pátek v poledne jsme měli odlétat z Justnu. Ve čtvrtek ráno už jsme byli těsně před Justnem, už jsme plánovali dokoupit poslední souveníry, opravdu už si odpočinout před cestou. No a uh, ve čtvrté ráno přišel náš pan velitel výpravy na snídaní, na typickou americkou snídaní a řekl mimořádné situace si žádají mimořádná rozhodnutí. To jsme věděli, že bude asi průser, ale nebylo tomu tak. Na Starbase se totiž ukázalo, že SpaceX uh, nechala uzavřít, nebo uh, alespoň vyhlásila uzavření silnice a to proto, že se hýbal boostr. Jeden z těch boostrů. Uh, právě teď cestoval z té Star Factory uh, na startovací rampu, tak jsme tam chvíli tak jako zevlovali, uh, dalo by se říct, že hlavička už pomalu vykukovala a Starship se začal, uh, no, ten booster, který v té době cestoval, se začal pomalu hýbat k nám. Jenom pro představu, my jsme někde tady stojíme, ležíme někde tady a pár desítek metrů od nás jede obrovský 70 metrový kolos, který jednou má letět a tady nulová ochrana. V podstatě tady je jediné auto, předtím jdou tři lidé, kteří akorát e, trošku koordinují e, tu samotnou dopravu, ale jinak tam není ani ta závora. Opravdu ta Starbase je neuvěřitelně otevřená. No, tady pomalu se to blížilo, jenom porovnání s lidskou postavou. Tady to má 70 metrů, ten zbytek si dopočítejte. A těsně před námi ten booster začal zatáčet. Opravdu jsme čekali, kdy už nás někdo vyhodí, kdy už nám někdo řekne, že tady se převáží neuvěřitelně velká kosmická technika, ale nestalo se tak. Opravdu u nás v podstatě tři, nějakých 3 tři až 5 metrů od nás ten booster začal les, lehce zatáčet, ale my jsme celou dobu přemýšleli, kde se to řídí. Protože všimněte si, žádná kabina, žádný člověk, co by tam měl volan, nějaké kormidlo nebo knipl, Opravdu nic, co by, co by to nějak řídilo. No, ale po chvíli jsme si všimli, že zatím jde takový veselý Jajčan, co utekl z filmu Kokosy na sněhu, takhle na krku má krabici, na té krabici takhle joystick a řídil to prostě. Opravdu jsme tomu hodně dlouho nemohli uvěřit, ale takhle jednoduše ten chlap tam zatím takhle běhal a tím joystickem to jednoduše řídil. Tak jsme tak se ten booster vydal na cestu k té rampě, tady ten Jamajčan vesele celou dobu běžel opravdu zatím, trošku se tam začala zatím vytvářet kolona, ale ne nic, na co by SpaceX nebyla připravená, tady jenom nějaký fanoušek se se mnou chtěl vyfotit náhodou se stejným tričkem, tak proč bych svému texaskému fanouškovi nevyhověl s fotkou, Dokonce v té koloně za tím boostrem se zasekla jedna nádrž na kapalný dusík, Uh, Vyslaná z uh, SpaceX, opravdu na tu Starbase se non-stop dováží různé pohonné hmoty a hold, že se převáží booster, to je jedno. Uh, auta z protisměru ani v podstatě nemusela zastavit, jen najela na nějaké vedlejší odpočívadlo, tam chvíli počkali a mohli pokračovat, když se tam vedle převáží 70-metrový kolos. No, tak jsme v podstatě doprovodili tu naši raketu. Až k té bráně na marské startovací rampě a vlastně i k té naší děčínské nádrži. No, pak už se jenom vlastně zvedl ten booster na rampu. No, a když už jsme pomalu plánovali odjíždět, když už jsme opravdu měli jenom nějaký půl den do uh, našeho odletu, přičemž Texas, uh, přičemž, pardon, Houston je od Bokačíka vzdálen asi sedm hodin jízdy. Tak náš velitel znovu přišel a pronesl stejnou hlášku jako při snídaní, a to jsme věděli, že všechno jde úplně do háje. Opravdu, opět se ukázalo, že SpaceX vyhlásila nějakou uzavírku nebo aspoň menší spoždění právě na silnici číslo 4. Bohužel to bylo nakonec trošku zklamání, protože někdy v jednu ráno okolo nás jenom tak trošku projel projela ta půlka toho uh, převážeče, který předtím převážel ten booster, ale co se dalo dělat. Hlavní byl ten booster, který byl neuvěřitelným zážitkem a vlastně nakonec, uh, když k němu dovezli i ten ship, byl schopen velice úspěšně odstartovat tady brána na Mars, tady přibližně ze stejného místa, uh, Let uh, z tohoto boostru i Starshipu byl velice úspěšný, v podstatě všechno, čeho se chtělo dosáhnout, se dosáhlo, ale bohužel naše rampa trošku zase osaměla. No, pojďme si zase už jenom v rychlosti zhodnotit, co jsme viděli tentokrát. Viděli jsme boostry 10, 11, 12, 13 i 14 a ze Starshipů 26, 28, 29, 30, 31 a 32. No, když si to nám hezky pod sebe, a řekneme si, že ten, tato sestava právě startovala, tato sestava bude startovat někdy začátkem května, tohle tak červen červenec, tohle tak začátek září a v, půl, v půlce října tahle sestava, tak nám vychází, že už nám ty starshipy došly. No asi budeme na podzim muset jet znovu a nafotit si další. Pojďme se podívat trošku do budoucnosti, ale ne do budoucnosti projektu Starshipu nebo ne, do podobné budoucnosti, ale jaká je budoucnost Starbase? Jestli jste čestli na kosmonautixu, zrovna dnes hodou okolností vyšel krásný článek, pět důvodů, proč navštívit Starbase co nejdříve. A opravdu, jestli ještě nemáte tenhle rok vybranou dovolenou, zapomeňte na Chorvatsko, na Egypt a e, kupte si letenky. Právě do Bokačíka. Zalejte si tam, dokud to jde, protože teď si uh, povíme, proč, uh, proč se Starbase zavírá. Důvod číslo jedna turisté. Opravdu mraky turistů. Už se z toho pomalu stává biznis. E, místní pořádají takhle hromadné prohlídky, 200 dolarů za člověka, to je 200 dolarů, 200 dolarů, 200 dolarů. Opravdu místní si z toho dělají obrovský biznis, dělají komentované prohlídky, e, samozřejmě placené, toho, co je zdarma tady k vidění. No, to samozřejmě vede k postupnému zavírání, protože byť, jak jsme si řekli, jsou turisté na Starbase vítání, zase není to tak, že by byla základna připravena na obrovské mraky, obrovská kvanta turistů, ale ještě horší než turisté normální jsou neukáznění turisté. Tě, mezi ty my samozřejmě třeba nepatříme, mezi ty patří například, tady si uděláme takový krátký výběr, pokus o vniknutí na pozemek SpaceX, paní, která se vydávala za manželku a Maska a pokoušela se pronikat do těch hangárů, do těch stanů, nebo takovýhle čínští turisté, kteří naběhnou do těch hangárů a i na místa, kam by se úplně nemělo, s takovými s teleobjektivy a fotí všechno. Fotí opravdu všechno, co se dá, každý detail, a samozřejmě průmyslová špionáž začíná být obrovským problémem. Opravdu už bylo chyceno i tady na Starbase několik skupin e, takových čínských turistů, kteří třeba v, e, ve čtyřech, v pěti lidech naběhnou opravdu někam, kam by se nemělo. No a není divu, že pak musí se Starbase postupně uzavírat, když v Číně, vzniká Starship jednak jedné. Opravdu všimněte si umístění každého křidelka, ta roštová kormidla, dole motory, všechno kopie jedna k jedné k americkému Starshipu. Další důvod, je, další důvod proč Starbase ještě rychle navštívit, je, jsou tyhle rolety. To je ta uh, high bay, to jsou ty obří hangáry, ve kterých jsou uh, boostry nebo starshipy umístěny v době, kdy čekají na svůj další osud. No a právě zde se dávají takové obří dveře. A ty obří dveře už se budou otvírat jen v době, kdy budou výždět nebo výždět právě boostry. Takže už nebude možnost tak jako nakukovat, jak jsme nakukovali my, právě na stojící boostry nebo starshipy. To souvisí s další věcí. Když jsme se bavili s místními, také říkali, že za rok, jestli se ještě vrátíme, jako že se asi vrátíme, tak tu bude stát už jenom bílá krabice ze které opravdu jenom jednou za čas vypadne kompletní sestava na start a opravdu už nebude moc takhle nakukovat nebo vidět takhle náhodně po po různě rozházené části Starshipu právě po Starbase. Opravdu to začíná být trošku problém. Podíváme se na jeden takový snímek, který to krásně ilustruje. Tady nám vzniká krásné náměstí, respektive pro nás trošku problémové. Protože tam už za chvíli nebude vidět vůbec nic. Opravdu uh, už se to začíná tak moc synchronizovat, ty různé postupy, uh, a ta automatizace přispívá k tomu, že za chvíli už tam bude opravdu jen jedna velká bílá krabice, ze které jednou za čas prostě vyjede kompletní sestava, která potom odstartuje. Další takový vedlejší bod je The Boring Company. Je to uh, firma, uh, která spadá pod Ilona Maska a zabývá se budováním tunelů. No a Elon Musk plánuje, jak už jsme si tady několikrát zmiňovali, South Padre Island a z něho prokopat tunel až na pláž Bokačíka. Tím by zabil hned několik můh jednou ranou. Zaprvé zpřístupnil by veřejně plá právě pláž Bokačíka, čímž by mohl alespoň částečně uzavřít čil silnici číslo 4. A navíc na South Padre Island bydlí docela dost dělníků SpaceX, kteří v nynější době musí buď jezdit takhle hodinovou cestu až přes Brownsville, anebo se mohou, p p p nebo mohou cestovat takovýmihle speciálními vznášedly. Ty tam se mají k dispozici, ale samozřejmě tunel by byl v mnohem, v mnohem zjednodušení. No, co říci závěrem. Na e, Starbase e, v Boca Chica se už teď plánuje, e, nebo už se pomalu dokonce staví druhá startovací rampa. Tohle je jenom ilustrační foto, takhle to zatím nevypadá. Tady je stojící startovací rampa, ta tam teď stojí, z té se teď startuje, a tady plánuje SpaceX postavit druhou. A ne, že by to byly jenom nějaké fantasmagory, jenom nějaké možné plány do budoucna, ona se opravdu už velice pomalu staví. Právě na tom Sanchezově místě se už pomalu začínají skladovat různé její kusy. Když jsme mimochodem byli na Floridě a uh, udělali jsme si tam jednu z těch prohlídek. Tak jsme uh, projížděli kolem budovy SpaceX. U jsme se rozhodli, že budeme fotit prostě všechno a později jenom identifikujeme, co jsme to vlastně nafotili. Tak tady se nám náhodou podařilo naštěstí zabrat obrovské železné konstrukce. Ze začátku jsme moc nevěděli, ale později, když jsme zjistili, že jsou převáženy do jižního Texasu, uvědomili jsme si, že to jsou části startovacích ramp. Takže vlastně budoucí druhá startovací rampa na Bokačík. Na Floridě je situace trošku složitější. Teď na rampě 37 měla poslední úspěšný start vlastně svoji derniéru e, raketa Delta 4 Heavy a teď na jejím místě, na té teď nevyužívané rampě, by, mohl vznikat právě, by mohly vznikat právě dvě rampy pro Starshipy. Realističtější řešení ale je, jak už jsme si ukazovali, na rampě 39A už se staví jedna rampa, e, mimo, mimochodem tady snímek z roku 2022, e, právě ze stavby e, roku 2023, můžeme si všimnout toho posunu v čase, a nejen, že se staví samotná rampa, to, že odsud se plánuje létat i se Starshipy, může napovídat i růz, e, spousta jiných indicí. Například tady je nádrž na kapalný metan, na který létají právě Starshipy. A teď se pojďme naposledy podívat do minulosti, do roku 2012, ještě do uh, éry slavných raketoplánů. Tahle nádrž byla na kapalný vodík. A právě uh, i změny takovýchhle maličkostí nám můžou napovědět, že se, se starty Starshipů z Floridy se opravdu počítá. Právě z rampy 39a je jedna z možností a uvidíme, kdy se dočkáme prvního startu. No, NASA se vyjádřila, že k, k jednomu letu na měsíc, že k letu na měsíc, bude potřeba přibližně 20 startů. 20 startů, a to z Bokačika i z rampy 39A zároveň. A to v šestidenní rotaci. Takže si to představte. V pondělí se bude startovat z Floridy, ve čtvrtek z Bokačika, v pondělí z Floridy ve čtvrtek z Bokačíka, V pondělí z Floridy, ve čtvrtek z Bokačika. No, můžu vám říct, že to bude jízda. Děkuji za pozornost. Děkujeme, Michale za trhující vyprávění. V tuhle chviličku máme tady unikátní prostor pro dotazy. Tak, Určitě? je to tady. Promiň jenom, já, Určitě? protože vysíláme tak kvůli záznamu a tomu, aby bylo slyšet, tak vždycky ten dotaz musím zopakovat, takže otázka je, a ty máš čas na rozmyšlenou zatím, jestli jste se báli otevřít na Starbase konzervu? Uh, já, no, jestli byste mohl ten velmi stará generace, pamatuju si, jak jsem viděl v televizi, prvního člověka na měsíci a za mých let ve vašem věku já bych říkal, že aspoň na tom Rocky tranči, ano, protože tam opravdu člověk nemohl udělat jediný krok opravdu na záchodech, opravdu ve sprše, nikde se nemohl pohnout bez Jolana maska. na té Starbase je to zatím relativně rozumné, ale na tom Rocky určitě <laughs> tak dobře, tak ještě nějaký dotaz, uh, ano tak vyrovnávají tak vysokou to um, jenom dotaz ještě na ten podvozek, na kterém se převážejí boustry, jel na šikmé ploše. Jak je možné? Jak, jak mm -hmm. je možné, že to nespadlo? Tak on to samozřejmě, ono to vypadá jako. Já si pokusím rychle proklikat tady. Ono to jako vypadá jako obyčejný nákladák, ale můžete si všimnout, že opravdu je to velice speciálně upravené. Je to tam podle mě dostatek kol různě vyvážené a myslím, že mají upravené právě různé písty a podobné, podobné, že to mají vyřešené. Ne, jako vypadá to opravdu, já jsem taky ze začátku myslel, že je to vlastně obyčejný nákladák, ale opravdu, když se člověk do toho hlouběji ponoří, má to různé písty a ano, různě se to musí vyrovnávat. Samozřejmě, že 70-metrový kolos nemůže jet jen tak na ledačem. To teda jako úplně obyčejný nákladák nepřipadá. <laughs> jak rychle to jelo? Hele, dokázali jsme zatím běžet i my, méně sportovně zdatní. Opravdu i ten Jamajčan zatím šel v podstatě takhle krokem. Dokázal tam, e, i ty auta tam jezdili, jezdila velmi pomalu, takže opravdu krokem 4-5 km za hodinu maximálně. Opravdu velice pomalu. Tak určitě. Zdota zadu. Dotaz na to, jestli je ta tak. společnost tak nevstřícná k návštěvníkům, že tam nemají automata nápoje třeba. Tak zatím není, ale do budoucna se plánuje tím, jak se zvyšuje turistický ruch na Starbase, eh, tak se do budoucna plánuje udělat dokonce návštěvnické středisko se suši restaurací, takže občerstvení tam brzy bude. Zatím samozřejmě on primární účely je od střílet rakety, takže není nějak jako občerstvovat turisty, ale do budoucna se plánuje udělat návštěvnický komplex eh, právě i s restaurací pro návštěvníky tím, že tam roste počet turistů. Tak ještě nějaký dotaz. Pokud ne, na online zatím taky nemáme, tak pokud ne, tak samozřejmě bude ještě příležitost přednášce vyřešit nějaké problémy individuálně. Takže ne. V tuhle chviličku teda moc děkuji Michalu Přibylovi za to, že se za námi vypravil. Děkuji i teda za ten fantastický, strhující zážitek, který si nám tady popsal. A budu se teda těšit, že se zase někdy uvidíme. Taky. V hlavě. Michal Přibyl, díky moc. Díky.